vás upozornit, že to, co uvidíte, není hrané a nebylo to připravované. Toto je reportáž a ne scénka. Máte rádi reality show? Pokud ano, dívejte se, jdeme na to! Pích! Rybičko zlatá, přeju si mít vrásky smíchu u pusy. Ani pletou si tě často s Hankou Zagorovou? Tak občas se to stává, ale je to taková ta reakce na první pohled, na první dojem. A přála jsi někde třeba jenom na chvíli vyměnit si roli s Hankou a zkusit, jaký to je? Tak určitě, kdo by to nechtěl zkusit. Tak my tě to přání splníme a pomocí kadeřníka a vizážistky Hanky Zagorové trošku tu podobu podpoříme a uvidíme, co se bude dít. No úžasný teda, paní Pálerová, vy děláte zázraky. Co jste všechno musela změnit, potrhnout, potlačit? Ne, já si myslím, že opravdu ta základní podoba tam je a já doufám, že to vyjde, no. Rybičko zlatá, přeju si. Já vás seznámím. To je Hanka, to je taky Hanka. Seznámte se. Jo, jo. Co na to říkáte? Jo, jo. Je ta podoba aspoň trochu přijatelná? Co myslíte? Hodně. Ono se říká, že člověk na tom svým dvojníkovi to vidí nejmíň, ale určitě. Určitě opravdu, jak jste lezla z toho auta, klidně bych mohla lézt já. Tak mějte se hezky, já jdu domů a pokračujte. Ne, já bych udělala takový testík, co kdybychom někoho z vašich přátel překvapili a vyzkoušeli, jestli opravdu ta podoba je tak věrohodná, že by na to skočil. No, já jsem pro. Jo? No jistě. A napadá vás někdo? Z vašich přátel, nejbližší, kdo vás opravdu zná dobře. Ten první dojem se nemá podceňovat a mě napad okamžitě Karel Várne. Karle, myslíte, že je Hanka nahraditelná? Že byste našel nějakou jinou Hanku, která by byla taková přítelkyně, taková kolegyně? Ale já o tom nechci jako mluvit, jo, protože o takovej věcech už asi mluvit nemá, ale jednou byl takovej čas, kdy Hance řekli, tak teď dělat nebudeš a řekli mi... Já se strašně omlouvám. Mohli bychom to zabrtit, já jsem zapomněla vypnout mobil. No, tak já se omlouvám. Já si poskočím. Tak si to jenom vemu. Pardon. Řekl jsem, tak mě by to bez Hanky nebavilo. Ale to byste musela slyšet celou tu story, která je v její knižce. No. To byla taková ta doba, která nebyla moc veselá. Tak to pak řekneme, točíme nebo ne? Já bych možná některé věci si řekl, když tady paní Zagorová není, my furt jdeme. Dobře, tak bych se právě zeptal, jestli byl v životě situace, kdy vám opravdu tak strašně pomohla, že se dá říct, že vám i změnila život, nebo že na to nikdy nezapomenete. No tak víceméně, Hanka mi víceméně jednou vysloveně zachránila život, protože já jsem dělal, to byla moje kapela u Evy Pilarový a tenkrát nějaká víceméně přemluvila z takových nějakých důvodů. Já jsem odešel od Evy, kluci letěli potom velice krátce na to na Kubu a když se vrátili, tak spadli v Praze na letišti s letadlem. No. Takže mě víceméně život zachránila. No. Dá se říct, že Hanka zraje jako víno. Jste teď v podstatě spokojený s jejím vzhledem. Chválíte, jak vypadá? Tak já už to tak nehlídám, ať si to hlídá Margita, že jo? A kdyby se vám dneska zeptala, jak vypadá, odpověděl byste jí upřímně, dnes tě to sluší, nebo dnes vypadáš hrozně? Jste takový ten kámoš, který řekne i to ošklivý, když se vám nelíbí, nebo se vám nelíbí, jaký má dnes vlasy, nebo jak je nalíčená. Co byste jí řekl dnes? Tak já si myslím, že musíme být jeden druhému tolerantní. Já bych ji řekl ten for, ale můžu říct no, ten for. Řekněte. Tak tohle to je jako křída, jo. Ne, vstal. Já ti říkám, krásný for. Přišla paní k doktorovi, ne. Přišla paní ke krejčímu a říkala, já bych chtěl udělat kombinézu, jo. A se čtyřma kapřičkama, tak takhle. Jo, a on se takhle podívá do zrcadla a říká, na mě se ta kombinéza líbila, já bych chtěla ty kapsičky jenom dole, tak on říká, to nevadí, jak ty nahoře smažeme. Rybičko zlatá. No to bylo.
Co na to říkáte, Karla? Dobrý. To jsme vás docela napadli. Dobře se to na ní vyprávilo. Já tam stojím u dveří a on, ale všimli jste si, on ani nekouk. On takhle mluví a vůbec se nekouk. No strašně. A když je srovnáte, co říkáte na tu podobu? Hezký. No, dobrý. Dobře, že jsem se učil porovnout.